Jdeme na výlet? No. Halo, halo, jsme na letišti Praha. Letíme dopryč. Cílová stanice je Albánie, Tirana. Využili jsme letenky za 3400 korun pro dospělého přes Lufthansu. Tady kojenec náš, to má za všechny lety jenom za 100 korun. Teďkon z Prahy do Mnichova Dolomity Airlines a dále konečně Lufthansa nebo Luftwaffe, jak chcete. No a nazpátek poletíme z Austrian přes Vídeň a potom do Prahy. To je Dolomity. Dolomity Airlines tohle. A víš, kde tohle letadlo vyrábějí? Ne. V Brazílii. A tak jsme úspěšně dolítli do Mnichova. Letiště docela pěkný, let řekněme pod hodinku. Klára dostala nějaký veledary, Ivan dostal fishinger a vodu. Ale a já teďka doufám, že nám to vlastně asi za 2 hodinky letí. Takže si dáme rychlo pivo a pomalu půjdeme do letadla. Ale Ivane, a proč jsi objednal, že jo, teplátky? Lebo menšie nemali. Menší neměli, jo? Vraj, počkaj. Aby tam bola aj malá a tým pádom je jasné, že je to veľké pivo. 985 korun. A to se vyplatí za 3 piva. 985 korun. 1000 korun. To gratuluju. Tak akože toto je na letisku si a toto je 6 piv vlastně. Ale tak na zdravíčko. Takže akože 150 korun pivo, alebo 120, tak ako u nás akože. V tomhle spoji leteckém má to nevýhodu, že po nás tady chtějí všichni po všech právě roušku. Z Prahy do Mnichova jsme nepotřebovali, na letišti se nepotřebovali, ale do Tirany musíme. Co říkáš, maminko, na pistáciovou koblihu v Albánii? To už něco pomaží. Vypadá to, že už je z rána, kdy už je další ráno pomalu. My jsme si s Romanem tady dali malý preso a cappuccino, zatím presíčko vypadá, že chuťově je dobrý. A tam stále Ivan objednává naší datovou kartu. Ale Ivanovi se nepovedlo, nebo spíš jim tady nejde systém a my nemáme nic. Žádnou simku. Zkráceně. Som spotený, idem do toho. A kámo, tady se na všetko čaká 3,5 hodiny. Na všetko. A co jsi to koupil? Několik kýblů, ty vole? Na to budeme čekat, kámo, 7 hodin. Si má představ, když jsme vybírali tedy z bankomatu, takže bankomat si bere na přepočet z cirka 170 korun za výběr. A to jsem víceméně vybíral z domovský banky. Je to k pláči, no. Jak pak si se vyspinkalo, děťátko naše. Dobře, dobře. Kokrover kohoutek. Kohoutek. Kikikikiriki. Máme za sebou první noc v Albánii. Hotel Versace, který je cirka 10 minut cesty od letiště, takže docela pohodová procházka. 24 hodin recepce, že ubytování bylo hned rychlý, takže dobrý. Ale mají tady docela blbý postel, teda proleželý, takže nás bolí všechny záda, co máme tady. No a co je tady ještě blbý, že odpady tady trochu smrdějí. Trochu jsem se bál provozu letiště, ale tak jenom myslím, že v 6 ráno nějaký letadla vzlítali, ale holou docela snesitelný. Dobre som sa vyspal, ale osočil ma zas Roman, že vraj som mierne chrápal. Není možný. Ja sa na to nepamätám, ale to, že on chrápal, na to sa pamätám a čiste. Takže podľa mňa je to obojstranná záležitosť. Snídaní za 5 euro, kdyby někdo chtěl. Tak, my jsme prej najezený, že my jenom už pijeme kafe. No a teď se nějak tak dáme dokupy. Budeme na letiště si konečně koupit datovou SIM kartu a hlavně si vyzvedneme auto naší dáči. A koho by zajímalo cenové okénko hotelu Versace, tak máme tady 2 apartmány. 101 apartmán na 1 noc stál 38 euro. Takže apartmán pro 2 lidi 38 euro. Docela to jde ještě, na to, že to je letiště. To je Aero, co? Aero, ano, pro auta, pojď. A jsme půjčovny auta a samozřejmě tady nikdo není, tak čekáme, až někdo teda přijde. Takže to máme 43 litrů za 9500
Ty jsme možná Hodinu 10, 33 km. hodinu 10, no, ať to pojedu podle Waze. 42 Jestli minut. máme stejnou adresu, tak No doufám, no. máme parking plný. Ha, cesta k jezeru Komán. Je to sama serpentína, zatáčka sama tam. Jo, až se nám trošku žaludky rozbily, tak jsme museli tady u malého vodopádu dát pauzičku. Dokonce i čůr pauzu. Nazdar! Kdo pak tam je? Kdo pak tam je? No. Nazdar! A Fíla se bál, že nebudeme stíhat. No. A my tady na něj hodinu čekáme. Trošku moc už se tady rozpadá. Já doufám, že se těšíte na lodičku, na výlet hodinovej. Těšíme moc? No. Počkejte ty peníze potom. To je jenom tatínkové koukat. Jupi, jo, jupi, ahej. A co? Námořníci. Super. Klárko. Pojedeme lodí. Čau. My jsme odrazili. Tak, někam si sedni, No. Vicky. Kam si sedneš? Vedle Ivana? A teďkom děti, pojedeme hodinu po jezeře. Je paráda. Jet na loďce hodinku a dát si pivečko a případně nějaký panáček. Jo Marta, jsi spokojený? Spokojený, byl jsem tady dřív než ty. A pro informaci, řeka Drin součástí jezera Koman. Cesta tou lodí by nás měla stát 20 euro na osobu. Děti jsou zdarma. Doufám, že to je tam i zpět, protože pak je to docela drahý. Nás čeká tady lodní přestup z větší na menší, aby jsme se dostali po té říčce Šala. Zvýšenou rychlostí doveze až do ubytování možná. A Béra, hop! A možná ne. Béra, hop! Pozor, vlnade! Ty vago. Čekám, no, ty vole. Že ekologie. No, z 10. Tady se zmínil. No, tady bohužel je všude vidět Albánie a jejich bordel. No, tady jsem v ty plný pytle, no. Tu je pytel, vyhoděj a někam to odpluje. Tady nefunguje ekologie, jako třídění nebo odvážení odpadku. No, Možná v celkově, těch no. větších městech, ale obecně s tím mají problém. No. Jako, když to vidím, jako, jak to drže tou lodí. Ten motor, aby to neto, že? No, Aby se neucpal. no. Ale buďme ještě rádi, že je trochu vody, protože jsem kolikrát četl, že ta loď tam ani nedopluje a že třeba musíš půl hodiny pěšky. K tomu. Se brodit? No, nevím, jestli brodit, doufujeme, že je suchou nohou, nebo suší aspoň. Jsme už konečně dorazili k našemu ubytování. Cesta měla trvat teda hodinu, ale byla o půl hodiny delší, jakož je tady strašně velký protiproud. A tohleto je naše ubytko. Lehce se bojím, aby nás voda nestrhla dolů, když na ní spíme vlastně. No tady naše nádhera. Naše ložnice.
Tady si kluci vyberou kterou postel. A tady ještě balkón. Takhle. A takhle. No jo, šikovná. Večer se chystá pro nás. Co to je? Rakie domácí, já jsem už jednu vylial. To jsem taky šikovný. Aha. V životě jsem nelial alkohol, takto jsem se zaplietol s týmto prstom a odebal jsem to. Akurát, jsem takový blázen, akurát toto sa mi nestalo nikdy. Tak chlapci, cheers. Cheers. Taky, na zdravíčko, na zdraví, na zdraví. Ale právě. Taková vodnatá trochu stále vrá. Prý, že 35. Za mě musím jako říct, že maso na grill strašně dobrý a říká Roman, že i zelenina super. Ten lososovitý pstruh. Je růžový, no. Ochutnajte ten. No, já bych rád. Výborný sír. Sýr, Pečený kaštany tady nám dávají. Zajímavý, výborný. Kámo, keď potrebuješ večeru. Musíš sekať a rúbať akože. Jebneš dole koleno a máš koleno, jebneš dole žebra a máš žebra. Jedeš, potvoro, jedeš. Nakonec jsme se vycukali a z jedné chatičky na stromě radši jsme šli do pevné ubikace. Dva apartmány lepší než jedna chajda. Je to v lehkým oparu. A vidět, že přes noc pršela. Je vidět, že tady asi byli už Češi, je zde turistická značka. A dokonce ta cesta někam vede, tak asi patrně ano. Jsem vešel kousek k řece za doprovodu 2 psů a tady cesta končí. Dál už jenom po vodě. Jak je vysoká voda, se nikam už nedá. Jsme měli večer pečený kaštany, tak všude tady je vidět, že to tady roste na stromech. Teď se vyspínkala naše maminečka. Co dobře. Máš kvíteček ještě spánka. Taky slyším křemílka, já na sebe cítím. Na hlase. Večer jako není tady teplíčko. Dobré ráno. Ne, tady si někdo pochrupkal krásně. No, kdo pak to byl? No, proč není internet? Pretože nemáme signál. No. Rakie byla dobrá, nebyla, čo som sa ptal pána, tak nemala 50% ani 45, ale jenom 35, 33 a tak, ale bola dobrá a keďže som v nej dal asi tak 10 poldecákov cca, alebo neviem, či to bol poldecák alebo i víc a tak, to je jedno, tak plus nejaké pivečka k tomu asi tak, 10 pív za deň a tak. Úplne som sa necítil v noci štandardne a tak a mal som nejaké zdravotné problémy. Já jsem naštěstí nedal 10 půldecáků, ale asi jenom 5 a je mi úplně v pohodě právě po rakejkách. Konečně se nese snídaně. Robí to? Ne? Mě nechutnalo. Mně jo. Vypadá to, že bude muset vyhlásit stav ztroskotání, protože dešť se čím dál tím intenzivnější. Jsem docela rád, že jsme se přestěhovali tamhle z Kuří Nožky, jelikož vlastně průchod je tady už zaplavený. Situace začíná být vážná, voda stále stoupá, možná, že tu asi zůstaneme další noc, nečekaně. Tady ráno ještě byly 2 ostrovy, už tady není žádnej. Když voda opadne o 1 metr, tak už by to bylo reálný. No. Ta sem je jediná tou lodí. No. Startovat dole a tam sprojet tím hrdlem a tam se to všude točí. Musíme držet tady po té pravé straně. A kdo by chtěl ještě vyzkoušet takzvanou ziplineu, tak se tady může dolů svít. Voda opadá dolů, ale bohužel v zátočinách takhle zdál jsou dost větví, takže byl problém s průjezdem lodi. Ale je to kosovské pivo. Kosovský pivo? Nebude to patriť medzi moje vytúžené piva, vieš, a najlepšie piva na svete a tak akože. Dobrý hranolky. Salátek. A děti budou baštit. Záchranná operace začíná.
Tak jedeme. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Dobrý, to dáme. Jako myslím, že máme všichni strach ve očích teda. Jo, si taky myslím. Je tohle už je v pohodě. Mě pršet tak jako on, a ty tu sedíš takto, jakože to dáš jako ochráníš, ne? Ale. Jo, Vikťa má pláštěnku. A já mám izotermickou folii. Připravený. Ale vy máte pytel pod sebou. To nejlepší už máme za sebou a už jedeme v přehradě. A zatím to vypadá jak pomalu cesta do pravěku. Okolo Soutěsek. A teď už prostě takový druhohory okolo nás. Začalo pršet, museli jsme dát plachtu nahoru, kterou musíme se držet. Spása na dohled. Přístav. Za 50 minut na zpátek. Jeli jsme cestou pěkně. To bylo to nejmenší. To bylo to nejmenší dvakrát. Já mám teda zadek mokrej a boty. Sice jsme tam dali takovou plastovou stříčku, kterou jsme se ještě museli držet. Jo, ale zároveň teď jsou průtržet, takže ještě tykom před náma je cesta, která je taková horská. Hodiny pojedeme. Ty vole, ještě se neprovrátím, kurva, nebudu tom. Ty brďo. Se to nezdá, i tady v Albánii mají u hlavní silnice docela pěknou kavárnu. Konečně moře. Teď máme výhled na mezi Osel. Dále je městečko vesnice Spile. A jak pak se Vikča vyspinkala? Dobře. Dobře se jí spinkala? Já. A těší se na jídla? Já. A co si dáš? Máš hlad? A co si dáš? Rybu. Rybu si dáš? Jo. A vajíčko nějaký? A dáš si pivo? Ne. Snídaně jsou tady takový jednotvární, vždycky je to nějaký volský oko, vajíčko, nějaký toustík či chleba a k tomu je nějaký med a nebo marmeláda. To je jako fajn, ale to každý den to stejný. Konečně krásné počasí a moře za náma. Teď si vyjdeme konečně na pláž a s tatem uděláme z Jotmana bábovičku. Bohužel nevýhoda Albánie, že jsou tady odpadky všude. Je to taky špinavý. Tady se mají i kusy aut plastový. To je třeba přístrojová deska. Musíme se převrodit, ale pro Klárku je to takový bazének. Příjemný, to má vodu ráda. Je to dobrý, děti? Dobrý! Dobrý! Cáky, pořádně chvíli postřídejte. Cáky postřídejte, pořádně. Udělej cáky a kopí, hamsa. Pořádně, Klárko, kopi! Vikčo, kopi, Julčo, kopi! Kopi, pořádně! Zvyklý z maďarských termálních lázní, no. To je vodní typ, žádný horský. Ale Bůh ví, co tam... Říkáme tě tu. Já tam ti hovorím, že jsi zlobila. Tady to vypadá, jako když ze dřív byla nějaká jakoby zpevněná plochá promenáda. Dělal jsi želvičky? Želvičky, ano, jsi si pohladila, želvy. A mají tady ještě kachny, kočky a psy. No, a oslíka. To je palírna na rakeji. Jo, takže vpravo se vytápí. No a vlevo do té nádoby to vlastně odkapává. Kačeny. Ano. No, koukám tady. Houser.
Tak jsme konečně zažili i krásný zápas Líce. Můžu doporučit, byla to krása, která vystřídala nádheru. A teď jsou krásně červánky. Musíme udělat rychlý úprk z pláže, jelikož nás docela ve velkým žerou komáři. Takový hejno. Taková krásná symbióza, že vlastně jsou ty husy, pes a kočka. Já na ní dupi. Chystáme se na večeři, doufám, že bude dobrá. Pro kamarády bych to viděla na víno, červené víno, výborné, domácí. Možná i raky. Jo, taky domácí. Taky domácí. Viděli jsme, že tady pálej. Je to trpký takový do octa. Ovocný bych řekla. Ovocný, říkám, že to je místní, originální víno z vlastního vinohradu, ale teď čipují mi to z krabice. Tady jsou caciky, šivapy a salátek rajčatový. To jsou další maso, grilovaný. Tady ten klub? Jako Ivan, máš hlad? Těší se na maso? Co dělat ham? Vem si, uděj ham. To je celý tvoje. To pro Klárku. To je jenom pro Klárku. No rychle, Ivane, rychlej. Jo, koukej se, do ti to snědím. Jo, nebo Ivan, zapni turbo. Ivan má druhý chod po levici. Jo, jsou tam schody. Hot dog. Odporúčam každému, kdo přijde do Albánska, si koupit pár kartonů levných cigaret, protože v Čechách jsou cigarety za 139 korun a tady jsou za 280 leků, co je ekvivalent 55-56 korun. Takže se to jsou levné a oplatí se to. My jsme byli na pláži několik dnů, pak jsme podnikli výlety do Národního parku Karavasta, což je rezervace ptačí, tam spoustu pelikánů tam bylo. A pak jsme se přesunuli do městečka Vlorë, kde byl takový přístav moc hezký. Ještě jsme byli na výletě v jednom městečku, Berat, což je takový hodně historický skalní městečko. Já jsem slyšel město 1000 oken. A jo, město 1000 oken. A spočítali jste všechny? Bylo jich hodně. Jo, 1000. 1000, Bylo no. 1001 jsme dopočítali, pak byl konec. Bliny Park. Komany jezero. Jezero Komany, ano. Povídej, jak Tak jste z jeli. toho máme hodně společný, že už zážitek teda, ale no bylo to dobrodružství teda, ale už trošku na hraně, no. Cesta tam byla krásná. Celou noc a celý den pršelo. A nateklo během chvíle tolik vody, že hladina vlastně řeky, toho jezera stoupla asi o 2 metry, možná i víc. A byla hodně divoká a my jsme se nemohli vůbec odtamtud dostat. A jediná cesta odtamtud byla lodí. Nikdy v životě jsem takový strach neměla. V těch očích. Nikdy v životě jsem se tolik nebála. Ale Krásný, zážitek. Co se ještě stalo? Začalo pršet. No ale jak No pršet? strašně lilo. No, Z konve. zaplať pámu, že měli tu plachtu Naštěstí aspoň, no. Pánové námořníci byli vybavení a No, asi to znají. no, Zkušení. zaplať pámu. Teda my vepředu, co jsme drželi tu plachtu, tak jsme byli spolky teda mokrý, no. Já dojela v suchu. Jo, to jsou šťastná to žena. Bohužel počasí je zase opět tragický, prší, jsou bouřky. Vypadá to, že Albánie si nás chce tady ponechat, ale my moc jako nechceme, jelikož zítra už letíme. Dneska brzo ráno nás opustila první skupina, odjížděli spolu s majitelem Dusterem z starší výroby. Stala se jim nemilá věc, že 10 km před letištěm jim píchlo kolo, tak chtěli vyměnit rezervu, ale rezerva byla prázdná. Tak nakonec je museli nějaký 2 týpci prej odvážet jako na letiště, no. Naštěstí jenom už 10 km jako dojeli. Právě Martin psal, že to bylo jako nějaký adrenalin docela. Se nezastavit, ty vole. Že máme vyfoukli ty pneumatiky. To taky, já myslím, že máme 4 kolku. Zabírají Tuto spandou bys už boli dávno zahodení. to horší.
Teraz to zimilo. To bylo total od zlata. Jo, ty byl úplně nánosy, jo. Jestli bude samozřejmě lejt, tak taky nepůjdem, to neboj. Ty nás samozřejmě můžeš předhrát. Bude spokojený. Přijeli do městečka Prezes, kde má být nějaký hradiště a výhledy. Jenomže nás zlákal místní restaurant s vyhlídkou. Kotnata, Bergsole. Nejhorší na tom, když člověku dají albánský menu a člověk neví, co to je. Jsme si ještě objednali mixy burků, a tam nějaký špenátový, masový a nějaký myšmaš. Tu se mě ty tlačí. Ale salát je dobrý. Ivane, bojí se o maso? Ne. Abych si teda dal, se vypadá dobře asi. Za mnou se nachází hrad Preza, který nechal postavit byzantský císař Justinian Veliký v roce 550 našeho letopočtu. Další zajímavost tady je, že v letech 1443 a 1468 to byla jedna z hlavních pevností albánského odporu proti osmanské říše vedené Skanderbergem. Zároveň to dobrý místo, jakoby na poslední výlet v Albánii, jelikož je to blízko letiště, hodně na kopci, takže do všech stran, jak doleva, tak i doprava, je zde výhled do dálky. Tím směrem už se vyčasilo, je vidět moře, směrem na východ jsou vidět hory. No a tady máme ten výhled, kde je před náma dole letiště. Za letištěm hlavní město Albánie, Tirana. Už stálo umytí autíčka. Tak 100 leků, 100 korun. Až znútra, až zvonka. Jak to vypadá? Umytí. V pohodě. Jo, i naše koberečky. Ano. Který se zase zasereme. Ano, já vím. Takže za 2500 cirka leků pojedeme z letiště taxíkem až do centra. Před náma vidíme fixní ceny taxíků ze vzdálených měst. A půjdeme sem do bunkru se kouknout a uvidíme, co tam uvidíme. Trochu z albánské historie. Od 44. roku do 90. roku přišlo 9000 lidí přes hranice a z toho 980 do Prahy. Tady dostali darem psy z Československa. Pohraničníci. Lias, Škoda. Český auto. Dva byty, zeď. Tady vidět, že vlastně navrtali, zavřeli mikrofon a nahrávali. A tady nový ministr. Vyslechal. Tak Ivane, kde jsi včera? Jak to mám? Sluchala i Přemysl. Některé místnosti teda jsou fakt divný. A hlavně je tam takový jako divný smrad, že se obávám, že to ještě smrdí jako po mrtvolách. To je jako divně smradlavě sladce. Zatuchle. No, jsou betonový normálně vrata. No, ten beton už není tak široký. Měl tady sprcha plávat, no. A to byla dekontaminační místnost. Celá provězně. No, trochu depresivní návštěva, už bych to nemusel. Já bych z toho nějak trošku na zvracení. Pyramida je Envera Hodži, jenomže když se viděl naposledy na obrázcích, vypadá úplně jinak, že to byly jenom takový betonový hnusný monolity bez schodů, což je teďkom. A už tam něco je aspoň, no, že dělají z toho něco hezčího, no, než bylo. Byl tam hlídač a říkal, že klidně můžem, ale že musím zaplatit 1 euro za osobu. Tak jsem šel sám a vyprovodil mě nahoru na pyramidu. Sliboval mi, že tam velký rozhled dodáli, ale jako výhled zase takový jako extra nebyl. Ostali jsme chuť na zbrznu, tak se dáme zbrzku tady nějakou. Stracitelná šnika je dobrý. Dobrý. Jo, a jste si dali? Máme jednu oříškovou a jednu borůvkovou.
A já jsem si dal Red Bull příchuť a třešňovou. A ta Red Bull fakt jako je Red Bull. No, ti nechutná, co? No, to nevadí. Co my si dáme jako poslední jméno? Fast food Albánie. Kebab, a tady jsou vlaky. Ale to je smetana, to není majonéza vůbec. Jo, i to je možný. Taxi z Tyrany nás stálo 20 euro. Tam musí zaplatit jenom v letkách, ale i v eurech. 3 hodiny ráno, pár hodin spánku za náma. A půjdeme na letiště, jelikož nám to před 5. letí. A tohle vypadá na definitivní konec. Autosedačka odbavena s věcmi, s proviantem a teď už na to letadla. A moc Ivan se loučí, ten je K.O. Papa. Čau. Ahoj Albánie. Čau. Moc si nám nepřerostla srdci, tak snad někdy třeba. No? Ano.